Chtěl jsem stát 6, ale vstal jsem 10, tak včera všech mi 10. Tak jsem zvědavý, jak se do toho daleko dostanu, protože mám tam kurva hodinu na autobus a 8 hodin cesty. Nemám ty vole jízdenky a nemám ani buklý ubytování. No, takže na plnkáče jako vždycky ty vole dnešek bude super. Aby to bylo úplně dokonale na pankáče, tak přichází mě na plánu za pohřebu. Poradila mi tady holčina na recepci, že je asi lepší, než se na to 8 hodin autobusem se sednout do vlaku a je 15 hodin a ještě k tomu jinam, takže místo do vlaku. To dneska bude do Nangu, což je skoro v polovině Vietnamu, takže 15, ale možná taky 20 hodin vlakem. No a to už tady taky dlouho nebylo, takže jsem vlastně celkem těším. A pak z toho Danangu se pojede teda zpátky autobusem do Dalatu a z Dalatu zpátky do Hočimidoku. Celá tohle sranda bude trvat týden. Situace na frontě se mění každou vteřinou. Takže není to ani autobus, není to ani vlak, bude to letadlo. Letenky kupodivu stály úplně stejně jako vlak a na rozdíl od 17 hodinový cesty vlakem ten let je za 45 minut hotový. Tak uvidíme, kolikrát se to ještě dneska změní. Tady když člověk jí, jo, tak nechce sedět úplně na kraji ulice, protože frekvence různých žebráků a podobných kriplů, který těch klidně hrá bylo dotelý, to je úplně neuvěřitelná. Jezdím hlavně po chodníku, to je dráha závodníků. Čili ve výsledku mám víc než půl den s Saigonu navíc. Jak s ním naložím? No, to je otázka. Řešil jsem to tak, že jsem si dal pivo, a čtu si na internetu, jak vyladit videa pro tenhle ten můj pofiderní kanál. Tak se máte na co těšit, Milánkové. Celý den jsem projebal po kavárnách, takže těch získaných 12 hodin poměrně rychle uteklo. Teď je 10 večera, čekám na letadlo ze Saigonu do toho Danangu. Bohužel je tady takový provoz, že to nestíhají a všechny letadla mají zpoždění, takže místo v 10 nebo ve 4 na 11 to bude odlítat možná ve 4 na 12 minutu. To znamená, že v Danangu budu někdy těsně po půlnoci, naštěstí to letiště tam je kousek, ale znamená to jediný, že tenhle den je delší, než jsem si myslel. Tak uvidíme, co se ještě stane. Ty vole, ale jak se zabavit na letišti, jako, rozumíš? Ty vole, to je poprvé, co mám boarding pass vytištěný na účtence. Co přijde dál, vole, hají za papír? Tady ne. Tady. Jelikož byl dlouhý a poměrně hromadný, tak se mi podařilo několikrát se dneska pěkně potřebat krvem, takže si myslím, že pěkně jedu, čili to bylo hodně mě docela líto, ale zasázal jsem hlavně, že krát zatím. A sice si nedošáhnu na baťoch, ale aspoň tady profesionálně překážím. Za 5 minut jedno, teď jsme to přistáli, ještě než se dostat do města, taky to bude chvíli trvat.